Ahoj, Leny. Ahoj, ahoj. Ahoj. Tak my tě slyšíme dobře, vidíme ty nás taky. Ježíš, super, super. Ano, vidím vás. Pardon, já jsem hrozně totiž nervózní, aby to nespadlo nebo něco, protože já mám takovou celotýdenní smůlu teďka, že jsem měla minulý týden promo singlu a všechny veškerý koly a tak, a vždycky mi to spadlo, takže se budu modlit, že... To se nestane. Že řekněme, že ne. Mně teda funguje to, že jakmile vždycky myslím na něco, že se jako nesmí stát, že teď teoreticky nabourám, ujede mi vlák, rozbiju hrneček, nesmím rozbít hrneček a tak si na to dávám bacha, že s ním hnedka někde fláknu a rozbiju. No, tak pojďme na to nemyslet, pojďme si užít to, že jsme společně, že se vidíme. Přesně. Myslím, že to dopadne v pohodě. Kde jsme tě zastihli zrovna? Jsi doma? Doma, teďka doma. Takže domácí pohodička, to jsme rádi, že tě nějak moc nerušíme. Tak Leny, nový single, jak se mu zatím daří? Je venku pár dní, jaké máš reakce? Hele, musím říct, že super. Teda mám velkou radost a mám strašnou radost i z toho, že ani mě ten single neumrzel, protože mám takový jako zkušenosti, že když něco posloucháš strašně moc krát, určitě to znáte, když si něco dáte jako budík, že jo, nebo tak, jo, tak jo. Prostě po měsíci už to nemůžete ani slyšet. A já tuhle písničku vlastně od roku 2019 poslouchám prostě jako skoro nepřetržitě, jo, v úvozovkách, samozřejmě v různých podobách, ale slyšela jsem ji třeba tisíckrát, takže a furt mě to baví, takže je to dobrý, to je dobrá známka. To znamená, že první demo vzniklo už v roce 2019, ještě před covidem. Před covidem, před koronou. Před koronavirem. A vy jste na tom dva roky jako makali, pilovali, až to takhle dopadlo, jo? No, ne úplně samozřejmě nepřetržitě. Mezi tím bylo ještě x projektů, vyšla vlastně deska moje minulá loni v květnu, takže jako samozřejmě se děly věci mezi tím, ale na tuhle písničku jsem tak jako furt myslela, měla jsem ji jako vzadu v hlavě někde a strašně jako mě se to furt drželo ten nápad tohle nějak zpracovat, až jsme to fakt jako dodělali, sice online, různě jako i produkci, vlastně i to dopsání té věci, ale myslím si, že to stálo za to. Dá se třeba říct průměrně, jaký máš náskok před námi posluchači, co se týká těch songů, že třeba víš, že písnička je hotová a jde ven za týden, anebo máš třeba měsíc na to, aby si ji naposlouchala, měla ji jako budík, jako ukolébavku a řekla si, tak hele, ještě tohle změníme a pak teprve ji vystřelíme. No, je to různě, ale já mám nejradši takovej ten, sice vždycky jako sama sobě tvrdím, že si dám velký předstih, že tu písničku budu mít dobře připravenou, že prostě ji budu mít jo, jako u sebe dlouho, než ji vypustím, abych měla jako jistotu, že je 100%. A pak vždycky se modlím, aby ten termín vlastně v podstatě byl co nejkratší, protože ten delší termín ti dovoluje prostě, jo, ta prodleva delší ti strašně dává vzniknout pochybnostem o té věci a říkáš si ježiši. A i vlastně se songem Overdose jsem měla trošku jako tenhle problém, že jednou jsem prostě jela v autě, což vlastně bylo místo, kde jsem ji nejvíc poslouchala, a jeden den jsem jela a říkala jsem si, ty brďo, to je prostě hit, jako lidi to budou milovat, bude to super. A pak jsem tam jela druhý den a prostě ježiš, ale je to tak dobrý, nebo já nevím, prostě jako dává to prostě hrozně vznikat těm pochybnostem, no. Takže složit song a rychle s tím ven. Mm-hmm. Tady k tomu songu si ale měla hvězdného producenta, britského producenta, velká ryba v showbiznisu, Dan Lancaster, říkám správně to jméno? Dan Lancaster. A v podstatě to byla taková jako náhoda. Já jsem několikrát říkala vlastně, že ten příběh je takový, že jsem mu napsala na Instači a v podstatě on opravdu do 10 minut odpověděl a pak už to jako šlo jako pomásleno. Pak jsme komunikovali samozřejmě bohužel online pouze kvůli covidu, ale jinak jako to probíhalo jako dobře. No. Ale měli bychom zmínit, že on si tebe přidal do přátel jako první, že jo? On tak přesně tak. A možná to bylo náruživým sledováním kapel, který on jako produkuje.
protože já jsem dost často jako, já jsem do takových těch britských kapel, Don Broco, Bring Me the Horizon, prostě takovýhle jako kapely. A ty on často buď produkoval, spoluprodukoval, nebo třeba mixoval a právě ty Brink za to je tuším nominovaný na Grammy právě za mix. Tak to je hustý. Takže splněné přání tahle ta spolupráce z tvého pohledu. Rozhodně, rozhodně. No ale celkově se takého strašně daří, teď vlastně vaší věc s Fiedlerským míchal i Mike Shinoda. Na to se chci zeptat. Tak no, a on jí právě nejenom míchal, ale i produkoval, takže to byla úplně největší halus pro mě, protože ona to je taková jako balada. Ta písnička se jmenuje Lithium a vznikla v roce 2017, jo. Takže opravdu jako flashback. A já jsem jí měla prostě v takovém balíčku demáčů, který jsem Mikeovi poslala. A on v podstatě v rámci jednoho projektu, kde prostě on jakoby produkuje vlastně mladý umělce a on si vybral právě tuhle. Takže jsem měla radost, že se uplatnila a byla jsem překvapená, že jako byla jsem zvědavá, jak jí zpracuje, protože on jí produkoval vlastně live jako před očima fanoušků a diváků a jako nejlíp to asi popsal můj zvukař, který vlastně říkal, Ježíš, co se stalo, já jsem se šel osprchovat, předtím to byla balada a výjdu ze sprchy a je z toho Motown, jakoby. Takže to je asi nejlepší popis toho, jak jí zprodukoval, že to úplně vlastně takhle vzal písničku a v podstatě ji úplně přetvořil jako pro mě nezvyklé, ale jako podle mě je to bomba teda, no. Povedlo se. My jsme to sledovali v rádiu v přímém přenosu. Dokonce se nám povedlo, že jsme o tom vlastně mluvili. Normálně jsme si to zapli vedle na počítači a my ten počítač máme možnost vytáhnout do vysílání v době, kdy to potřebujeme. My to vytáhli v době, kdy on fakt to tam jako začal měnit. Ještě o vás jako mluvil. Fakt nám to tak jako sedlo, úplně na náhodu. My to fakt nemohli vědět. A pak jsme tak jako vysílali už jako jenom na půl, protože jsme po očku sledovali, co on vlastně dělá s tím songem. A když jsme viděli těch hejblátek, těch všech možných jako nastavení, to jo, pak to totální je to. Alchymie, to je neskutečný. Jako musím říct, že já jsem teda na škole tyhle programy taky měla, jo. A do dneška jako používám úplně jako základní samozřejmě nahrávací programy, ale já si myslím, že u určitýho levelu editace té písničky jako moje znalosti fakt končí, jo. A pak už takový ty různý prostě, jak on slyší, jak vůbec to slyší v těch uších, jo? Pro mě to je prostě, jak když někdo maluje obraz, že jo? To taky nechápu, jak někdo jako dělá, jo? Já nechápu, jak to ty lidi v tom vidějí. No, a takhle... on tam kolikrát tam tak jako něco zahalil, zašumlal, zabublal a my říkáme, co dělá, co úplně zbláznil. Pak no, on no, od sebe no. Pustil to a my, cože? Jako... A to dobrý. Je přesně ještě jako při práci producenta, to už jsem se jako rokama práce naučila, jakoby, jakožto přihlížející prostě producentský práce, tak jako musíš být trpělivý divák, jo, protože prostě já dřív, když jsem viděla produkci v přímém přenosu svých písniček, tak jsem si říkala, ježiš, ne, ne, stop, co to děláte, jako, co mi to děláte s tou písničkou, ale ono je fakt, že musíš nechat toho producenta prostě pracovat, on to nějak slyší v těch svých uších, nějak to přetvoří a nějak, jako, a nakonec to ve finále zvrátíš se druhý den do studia a řekneš si, ty krása, bomba, beru. Tady bychom ještě možná měli dovysvětlit, že teď už se nebavíme o singlu Overdose. Píše to tady Stadas, teď už se bavíme o singlu, který se teda jmenuje Lithium. Lithium. Ten se jmenuje Lithium a vyjde brzo. Já nechci slibovat přesný datum, ale určitě vyjde. Chtěla bych natočit klip k němu a vyjde brzo. To se právě chtěla zeptat, jak s tím naložíte, jestli opravdu oficiálně to vydáte. Určitě, no rozhodně. A bude to tak, že my na Evropě 2 budeme říkat, tohle je Lenny a Mike Shinoda. A ještě tam Fiedlersky, ne? A Fiedlersky, Lenny, Fiedlersky, Mike Shinoda. Já si myslím v podstatě jo, no. Jako musí tam být, že to produkoval on, protože jako on samozřejmě není jako... Není jako, jak to říct, spoluúčastník, spoluinterpret, jo, ty písničky, ale on má i nějaký samozřejmě pravidla, jako v té smlouvě, co jsem podepisovala, že
kdy může a už nesmí být jmenovaný, takže já si myslím, že produkce Mike Shinoda je super název. No, musíme na to dát bacha, my víme, že on poslouchá právě večer na maximum. Jasně, přesně. Samozřejmě, dobře, že to říkáš, musíme to pak nastudovat tu smlouvu, ať neuděláme nějakou botu. Dostáváme se i k dotazům, které jsou tady od fanoušků. Jak zvládáš koronavirovou dobu, která už teda doufejme pomalu končí? No, jako je to naprd doba, jo? Nebudem si asi nalhávat, že to bylo v něčem jako extra přínosný. Jako já mám to štěstí v té svojí práci, že ta práce se skládá prostě z tolika jako odvětví, vlastně z kterých se skládá. Jo? To znamená, já když mi někdo omezí tu práci, to živý vystupování, tak prostě jdu a zavřu se do studia a skládám. Jo, ale je třeba zmínit, že prostě, aby třeba když lidi vidějí koncert, tak to nejsem jenom já, která stojím na pódiu, to je spousta bedňáků, techniků, lidí, kteří stojí prostě, jo, muzikanti, moje kapela, který prostě stojí za tím projektem a který o tu práci opravdu nejli jako přišli, jo, aspoň na tu určitou dobu, nebo si hledali, třeba byli nucený hledat si novou a tak. Takže v tomhle nemá cenu si říkat, že to bylo něčím asi přínosný, jako jo, bylo to napad, ale tak jako zvládli jsme to, zaklepem to a jde se dál, no. Držme si palce. Tak, teď otázky z Instagramu. Když odfiltrujeme všechny srdíčka, které ti přišly, a že jich přišlo, v tom si podle mě jako trumfla rekord, jo. Hele, další srdíčka tady. To jsi možná podala i Barba. Jo. Krása. Když odfiltrujeme srdíčka, tak jsem si vybral tyhle ty otázky. Jak dlouho trvá napsat text k jednomu songu? Asi to pojďme zprůměrovat. Ptá se Kačenka Karej. Já bych to zprůměroval, ty jo, ale jako třeba u mě jako může to být jedno odpoledne a může to být text, ke kterému se furt navracíš a měníš a škrtáš a tak, no. Takže jako samozřejmě jde text napsat za hodinu, jo, ale jako a nemusí být pozor, ani nekvalitní, jo, to může být opravdu jít z tvýho nitra a fakt to takhle cítíš a najednou to prostě vyplivneš. A dává to naprostý smysl, ale jako většinou třeba u mě to funguje, pokud nemám někoho, kdo mi třeba, jako kdo se mnou tu písničku píše, že třeba ty nápady bychom zkonzultovali dohromady, tak u mě je to častokrát na víc jako sezení. No. A jak to třeba máš, když vlastně píšeš v angličtině, tak podle mě musíš jako malinko přepnout, ne, do té angličtiny, protože psát česky a anglicky jsou podle mě dvě různé věci. No, to určitě, no. Jako u mě třeba hlavně kvalitativně, protože já jako v češtině nevím, jestli bych úplně upřímně dokázala napsat jako fakt kvalitní text. Že bych se na to jako prostě, že bych se odhodlala jako k tomu, jo. Takže láska, páska. No, protože přesně máš takovýhle tyhle veškerý věci a v té angličtině prostě já nějak to tam cítím, prostě mi to víc jako pasuje, myslím ke mně jako k interpretovi. Obdivuju lidi, kteří umějí napsat jako český text, aby to nebylo klišé, aby to fakt mělo jako hloubku. No. Mm-hmm. Ještě je tady jeden dotaz na spolupráci, jestli neplánujete společný song s Paulín Garantem? Hele, my máme za sebou asi 4 možná dokonce, jako feety, takže prozatím... Právě se to líbí. Jo, tak to je dobře. Hele, u mě to vždycky fungovalo tak, že vlastně Paulí byl ten, kdo se ozval, protože vlastně to bylo celkem logický, že on měl nějaký rap, ke kterému třeba chtěl ten feet a hodila jsem se mu tam, takže asi by to zase bylo na něm. Jo, takže výzva na Ještěd do Liberce. Ale výzva od lidí spíš, když je o to zájem. No, určitě, určitě. No a teď se teda musíme dostat i k další otázce, která se tady objevila. Ptá se Stadas, jestli si někdy netroufneš na O2 Arenu. On tady píše, vím, že teď budeš v prosinci v O2 Univerzum, ale jestli třeba je tam někde v koutě O2 Arena v hlavě.
Já myslím, že v koutě tak jako je, jo, někde zastrčená, ale spíš je to takový přání třeba do budoucna. A hlavně pozitivně vnímám to, že je furt na co se těšit. Jo, k čemu je udělat rychle, rychle u tu arénu a pak prostě si říkat je a teď co? Jako, jo, takže, no možná je. Eden, jasně, Eden z Prahov třeba a tak. Ale víš co, no, je to prostě, já jsem strašně ráda, že jsem mohla absolvovat tu cestu od klubů, prostě malinkatejch prostor, jo, stísněných, až po trošku větší kluby, až po ty úplně nejvyhlášenější kluby, přes kulturáky, vyzkoušela jsem si opravdu každý jakoby místo, jo, včetně i třeba v Londýně, open mic nights, kam prostě přijdeš a je to v hospodě vlastně, jo, se to koná. Takže já jsem fakt ráda, že jsem měla tu možnost si to vyzkoušet od začátku a že se mám furt na co těšit, no. Mm-hmm. Tak bylo Forum Karlín, teď bude O2 Univerzum, tak, který je teda přesunutý, víme přesný termín, připomeneš ho? Termín je 9. prosince. Doufám, ano, já doufám, že jo. A zvu všechny, no, přijďte se kouknout, myslím si, že ta show bude stát za to. Hodně, hodně celý tým se snažíme, aby všechno vyšlo tak, jak má, aby jsme si to užili. Doufám, že i ty opatření ještě trošku jako povolej ještě víc. A prostě těším se hrozně moc. Navíc vlastně všichni půjdeme v podstatě, nebo všichni, relativně všichni půjdeme do známého prostředí, že jo? Teď jsme byli všichni na očkování v O2čku. No, já jsem ještě tam nebyla. Vy jste byli už. Petr, jo. Já na první. Jo. Ale no. je to super. Už říkám Ondrovi, ať jde co nejdřív. Dokážu ovládat počasí, zhasínat doma, víš, na dálku myšlenkama, přepínat televizi. Fantastický. No. Silnější signál na Wi-Fi máme od té doby doma. Pak je to jako dobrý, no. Ty jo, no. Co z tohohle bude? Jako já pořád si ještě nechávám jako rezervu, ale asi jako... Hele, moje práce se skládá z muziky, cestování, vídání lidí, takže já si myslím, že tomu taky neujdu. Jo, asi pohodě. Dost jsem o tom čet, tak nějak rozumně, podle mě, ani na jednu stranu, myslím si, že je to v pohodě. A zatím říkám, jsem tady a nějak jako si i rozumíme pořád. Žiješ a dýcháš, jo? Jo, zatím. Nebo mám ten pocit, teda nevím. Leny, blížíme se do finále, tak máme tady připravených klasických 5 rychlých otázek. Vypinkneme to na tebe a poprosíme nějakou odpověď, co ti napadne jako první. Dobře. Kámo, jdeš. Moje oblíbená otázka teďka. Tvoje nejoblíbenější festiákový jídlo? No řízek, to je úplně jasný. Řízek chleba. Když jsme načali to cestování, tak destinace, do které by ses chtěla podívat v nejbližší době? Určitě Itálie a Anglie. To jsou takové moje dvě... Jako já jsem ráda, že mám festivalový léto. Jo? Takže teďka cestování úplně není jako priorita. Teďka je priorita, nebo jsou prostě koncerty prioritou, ale určitě na Itálii se strašně těším a Anglie, to je taková moje srdcovka, no. Tak aby ne, v Itálii tě dobře znají, takže kdo by se tam netěšil. No možná to bude právě i pracovně, uvidíme ještě. No hezky, super. Držíme palce. Líbí se nám feed s tvojí maminkou, máš feed s Marpem, s Paulím a tak dále, ale kdyby jsi mohla vybrat někoho dalšího, a teď už pozor, jo, ty když řekneš vlastně někoho ze zahraničí, typu Mike Shinoda nebo někdo takovej, tak už to fakt jako není jenom sen, ale už to vážně má nějakou podstatu, jo. Tak kdyby náhodou, tak kdo tě má začít sledovat na Instagramu, aby to potom klaplo? Hele, víš kdo? Normálně. Já myslím, že další meta po Mike Shinodovi pro mě je Jack Black. Dobrý. Označíme, ať to ví. Označíme, ať ví. V podstatě pozici nahráváte. Uvidíme. OK. Čtvrtá rychlá otázka. Aktuálně tvůj oblíbený song, který si zpíváš? Ty brďo, teď vůbec nevím. Já toho mám tolik teďka, ale teď mi zní v hlavě strašně častokrát takový to honey pie.
Honey, honey, honey pie. To je taková jako... Jo. Já teď nevím, od koho to je, tyjo. Ale furt to mi, já to mám na... Normálně se mi to protáčí v playlistu. A to mám třeba na běhání nebo tak a furt se mi to jako, to mám v hlavě. Mm-hmm. Super. A dobře. Poslední? A poslední otázka je, tvůj nejoblíbenější film nebo seriál, který jsi viděla třeba za poslední měsíc. Takový jako tip, na co bychom měli mrknout. A proč? Poslední měsíc, ty brdo... Poslední době, víme tomu. No, v poslední době, Ted Lasso, určitě, to je takový to fotbalový, jak přijede ten americký coach trénovat to anglický mužstvo, to je strašně jako... Aha, jako Ted Lasso. Ted Lasso. Jo, samozřejmě Ted Lasso, to je o mě, Ted Lasso. Jo. Ne, Ted Lasso, tak Ted to bych Lasso. Určitě doporučila. Jo. A pak určitě seriál Ozark, i když jako to už jsou starší série, ale já si to furt pouštím dokola, jako to je skvělý, to fakt jako doporučuji. Ozark dobrý, tam Martin Daydar je fantastický. Výborný, Lexa, to je fakt dobrý. Jo, to doporučujeme taky, Ozark, super. Tak jo, Leny, moc děkujeme za tvůj čas, děkujeme za super rozhovor. Koncerty jsou, ty se asi najdou u tebe na webu, fanoušci si můžou dohledat. Určitě odkážu na web, já to všechno v té hlavě už neunesu, takže určitě na web a strašně se těším na lidi v létě, na koncertech. Ještě jednou musíme zmínit jméno Jack Black, ono to funguje tak, že ten Instagram, Facebook a všichni odposlouchávají, takže vás si to. Jack Black, super. Kdyby to vyšlo, tak samozřejmě budeme rádi, když někde na té desce úplně vzadu bude napsáno Říbal Urban, děkuju za to, to vyšlo. A těšíme se, my tě zahrajeme samozřejmě ve vysílání a těšíme se na živo. Super, díky moc, mějte se krásně. Ahoj. No, jak zmínil Petr, jdeme do vysílání, kde Leny zahrajeme novej single Overdose, to je jasný, a budeme rádi, když si nás taky naladíte. Tak jo, očistí na Evropě 2. Čau. Ahoj.